Dneska je to update na danou seru a bum, tohle je to, že kupta s neopem a tenhle ten dům je fakt zajímavý, ano, musíme zase dívat její skin, protože tam na tom mým účtě, že jo, jsem nejel skin, tak jsem říkal, jak se to dím učit, jo. Takže, vidíš, vypadá takhle. Ano, to je prostě jsou různý, jak by jsem to řekl, různý prostě rumy, že to prostě je nebezpečný. Takovej. Tady máme tady člověk, který se to nemůže užívat, tady se může dostat i na hlubu. Ano, ty sody jsou tak, jo. Ale fakt kdyby pak je spadu, že jo, to, takhle ten efekt, to, když se nahoře. Jo, tady, pojď se na nás podívat, muha. Jak jsem natočil, to mám řeknu. Ty jsi někdy také nebyl předtím? Tady to máš jen do chvíli. Měl jsi... to. Takže já tady trochu přejítnu. Já jsem. Jo, víte? Co jsem to. Tady je něco nahoře. Že to jako trochu sítí. Že to jako dítí do toho. Jo, pane, bude to je souzní cesty. Jsíš Birkum z vypadá úplně stejně. Tohle má místnost. Jo, kuta, myslím, že to je i update toho, vidíte, ve ten dům. A, vypředu určitě když se postaví a posunul se dál, že jo? A najednou tady postaví takovýhle fakt super údaj, co já potom říkám. Já si se jej popadnu, že jo? Obraz. A za ní jít nedá. Tak myslím, že... Potuka. Bože, se i něco i ode mě naučí. Bože, já tady... Nebo Room Studios taky ne, myslím, že ty webky... Tak něco, myslím, že nahoře... Tu bude... Se tohle domů se jako dostaté... Já tady... Tady ještě něco bude, to ještě není hotový. Já to tam dělal kouta, to bude naprosto, jak se neví, to jsem nechal jako šel spát, jo. Neudělal tuhle to místo, co se pánu, udělal tuhle. Já bych se rád, kdyby jsem si jak dostal. Ale potím, když já musím jdu a sedovat, kdyby to možná tak nějak zhruba bylo, ono. Dostat se do jakýkoliv míst je zároveň těžký. Tam ne, tam si myslím, že byli. Kudy, kam se dá? Jde tady ne. Tak a jak se dostanu. Moment, možná? Ne, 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 ne. Nebo jo, tudy má, ne? Já už já sám nevím. Ne. To je nahoře. To je nahoře, že jo? To musí být... Počkej. Ne.
musí, ne? Kde jsi smalík? Toho jsem si všiml. Počkej. No, tady. Myslím si tam a dole. Vidíte, je to místnost a... To je kudy? To je to... Počkej, na kudy jít? To je otázka, kudy musí jít, že? Jako zase jsou místnosti, je taky pejt, ale... Nebo to... Počkej, která to je místnost? Ne, na sebe tam to není. Já jí to nejsem ničit. To boží, to že bude jako místnost a ta cesta k tomu. Že to je... Ne, tam musí být. Ale to jsou dva chody, že jo? Aha. Hop. No, já se jdu. Tady to není. Já musím mít sen. Kdyby to bylo. Že by to bylo tady. Ne, to je zase mu tady tomu. Jo, je to, ne, jo. Jo. Tady ne, tady zase mu. Tomu, ale. Vej, ne. Ne, to je nad tím, ne? Nebo, ne pod tím. Oši, ta cesta k tomu je fakt pekelná. Jo, ale kudy jít? No, tady žádná cesta k tomu není. Nebo je, počkej. Počkej. Kupto, jak se to dělalo, to docím, že se tam k tomu nějak nevstnu. To je nějaká tahá cesta, já musím... Počkej. Ono je to... Může už jim, kdyby to mohlo být na nějakém místě, že kdyby jsem žil. Ne, tady to se ani nevede. Že jo, tady jsem se ani nešel podívat, že jo, ono to možná... Aha. Ne. Ne, to vidím, že... To jsem se teda dostal. Ne. Sakra. Kdyby to asi tak mohlo být. Kdo řekl tam, kde nevedou vývoj, takže asi nahoru. Kámo, já fakt neužiju tu cestu k tomu. Musí být tady. To mi neříkej, že to tady fakt je. Že jsem se už díval. To tady fakt musí mě vejít a co stalo je tomu. To mi neříkej, že to stalo. Jo, a jak na tom vylezeš? Neříkej, že vylezíš. Ne, to je bylo zase, že mi to je postel tady. Fajn, tak jsem pobožu. Tam ale... Teda místnost je strašně zapadlý. Ne? Kámo, ale kde? By to mohlo být? Točí. Hej, takže by to... Ne? Ne, tam bude jenom... Kup to. Nesíš důku. Tady nevím, jak to by, je to trochu jako hypnu. Je to někde poblíž těch, ale...
No sedz tam. Tyhle, jo. Musím sed. Bože, já... Hoši. Já si vyším. Že by to možná... Mohu to někdy chtít, kufa. Ne, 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 to by byly... Když by se hru, to je to asi... Ne, už by tam možná být. Ty sorry. Kdyby byly aspoň tak by byly, tak by to bylo jednoduché. To musí být jen tady. Ježíšik. Já to fakt našel. Kámo, co dobu? Co to já a ty tady? 10 minut tak. Jo, tu. A to jsou ty jedný velký skrytý místnosti. To bylo, takže co dobu jsem to musel hledat. Ok, ok, tak se podařit tenhle ten. Já už ne, pokud se to nebude. Já si myslím, že to musím všechno až moc, že mohu ty tady chyběj až moc vidět. Ty místnosti a tohleto, že to je těžší nehledání. Tam ty místnosti, ale u těch jiných tak je to pohodě. Já si myslím, že se nic nezměnilo, že jo? Ale, co se změnilo, je... To je furt stejný. Já taky mám hodně času. Ne, já mám hodně dost času, protože zítra je praxe. A tak 3 dny Paříž, jo. S VHM. Takže já plánuji, že VH zničím já. Ne o mě. Takže tady máme kolektiv VSM. Už je tím tady vykrázně asi nebyla. Já to asi pojížďování na to, aby to bylo dobrý, ne, jako jasně, ale to trvá hodně dobro. Takže... Takže se že jenom prostě to neprojel s tím mozejkem, že prostě lítá a ti lidé kam toho. Tohle jsou 2 budovy tady. Jo, a tohle jsem se měnil, protože by ty dobře pahali divně. Tak. Máme tu Enchant Table, když pahali znovu, tak to má takový zkrat, tak trochu. Jo, takový, jakože, jako se, protože není to nic moc. To něco tenhle už obsahuje keříky, obilí, tamhle jsou řepy, jo. Tady má tady cestu, tady druhou cestu, jo, to je prostě krásná pohledy. Je zvedat do tady tohohle domu. Inšadový, má tady knihu, má tady tohle věc, kterou a pak máte takový hezký výhled, kdo by to chtěl. No, po té jenom se dá jít, jo. Já to já. Tady já si můžu vidět, kdo se jen přijíždí, to je taky super. Jo. A je tady nic není, já můžu jít do 3D a zase odejde, jo. A tak je to krásné. S tou vodou, s vším. Říkal jsem, že to bude intenčně na to vrát, že? Jak to mám ten člověk, jako, že to udělá takový vrátský, co jo, hej, ten, ne, ten hejovec. Hejovec jenom šejdej, pokud si myslím, že, ne? Já tam tu kažu, on fakt měl šejdet, Ne, jo, on to je...
Tady je ta verze. A je to tohle. Ano? To je to lito. Tohle mě celou dobu u Halovec. Jo. Jen bez těch efektů. Takže mě to takový dole. Ano. Já se, že jak víte, já jsem si se dřív, než ho. Ale fakt vypadá hodně jako staře, že jo, takový, no, když dám jako beble. To, no, to až tam je slunce, že jo. Já to zase třeba zpět. Já stojím na lux. Luxusnější. 15 minut, já už 16 minut. To bude. Já stojím na ten Lux, protože ten Lux se mi to takové jako výhodnější. Já mám teď to bylo trochu wow. Jo, ještě ten stop se nám ukázal, že? Tak je pak ten stop. To jde domů. Co na ty dva domy říkáte, já vím, že ty domy. Co já, ano. Jen tuchu. Jsem si teďka odhadl, že jo, aby to bylo super, kdyby byly stejný. A je pohledu to taky divně, ale... Možná jo, počkej, kdybych to... Teďka dál. Kdybych to jako... vysoskoval. Bohužel na to bíjá za nás zadí. Čili bych to udělal takhle. Ještě k sebu jenom. Kdyby to mělo mít jiný vibe. Když by to mělo mít. Myslím si, že to je všichni tak jako skrýt, než takhle jako dávat tu bílou zadí. Že by to bylo jako více třeba z jiný, že fakt by to taky nějak bylo. No, teď to vypadá dobře. No, tak teď jsem to aspoň nějakým způsobem upravil. Pobůžasté, ten čip bude asi hodnější. Takže, opa. Takže tady máme aspoň dva domy v Pískově, konečně. Je, protože je středu hodně prázdný. A tak jsem říkal, tak udělám dva domy a je to, že jo, tady prostě máme tady dům, který má aspoň nějaký suroviny. No, rozdíl tady toho, to je jenom takový. Jako já nevím, jestli mám to říkat továrna. Protože to tak jako... ten model ze předu, fakt je pak továrna. Fakt, kdyby jsem to dal, tak je tak továrna. A já bych... tohle asi... Než budu vyndat tohleto video, tak já bych tak jako... Pium. Mám tady, že... Pojď se zpět dole. Tak. A začal už i běžet. Já tak to, tak ten zase nefunguje. Jako funguje, jo. Jo. Nemáčkem. ITV. Když běžíte, tak máš CTV a běžíte jen tak. Já. To už je CTV a to ITV. Vítání. To samý. Takže i takhle se to urychlíte a je to druhý. Než štěké a vítací, když má toto, co to je.
Jsem to a to si slyšel. Jo. Takže já se zjím, že tak nechat puku takhle tak jako dobrý. Takže jo. Uvidím se u dalšího videa, zatím čus. Tomorrow is so